tak jako nevím, proč bychom měli platit takovouhle cenu, když pan Fabián si koupí ve stejné době cenu v vlastně byt za cenu 11 nebo 13 tisíc. Jaký je důvod toho, proč my máme platit 24? Na jiných Prahách je privatizační cena 11 až 13 tisíc, tak nevidíme důvod tomu, proč my bychom měli platit 24 tisíc za metr čtvereční, notabene si na to půjčit od úvěr od banky, všichni ostatní to spláceli splátkovým kalendářem přímo obci, což je zase bezúročný, a na nároží Bubenský a Veletržní zaplatit 24 tisíc za metr čtvereční jenom kvůli tomu, že se kdysi ČSSD pánové a ODS domluvili na nějakým podvodným úvěru, kterým vlastně ručili našim domem a my jsme to nemohli zprivatizovat za 6,5 tisíce, to nám přijde hodně sprostý. No. A že za to není nikdo zavřený, to je hodně smutné, je to vidět, že tenhle stát prostě někam spěje. Ano, zámeček, který potom pronajali za pár bobek, to bylo, jak to jmenuje. Naprosto společné, já věřím, že se dohodneme.